Takže čau lidi, dneska budeme mít ochutnávku číslo 2. Tady je můj kamarád. Čau. Čau. Čau Filipe, dlouho jsme se neviděli. Jo. Vůbec jsem nespomněl. Vůbec. Takže dneska budeme ochutnávat 4 věci. Bude to... Lidi, kdo je fanoušek Bayernu, bude rád. Bayern Mnichov Prime. A tady tahle kola. Nějaká. To bude lepší kola než to. Hub kola. A Prostě hovnová kola. tady ty pár rohlíků bramburky. A tady tu nějaké pitíčko pro děti. To je pro mě. To je pro mě, protože to si koupil sám. Takže čím začneme? Já bych začal tím Primem. Já bych začal tím pitíčkem. OK. Začínáme pitíčkem. Doufám, že bude dobrý. Všechno bude dobrý. Jo. Ochutnávám. Kolik tomu dává? Ochutnávám. Už nechlastej, kolik tomu dává. 7. To prostě dobrý pití. By to třeba chutná. 7. Ne, nech mi to, mám žízeň. Takže... Všichni máš další věci na pití. Ale to nechci. Nech mě žít, kámo, Ty si to dopí si to. A přece nikoho nezajímáš. Potřebujeme... Lidi, ty úplně debil. Máš pít, vole. Mám to. Aby jsme to něčím přepili, tak jsme si tak beru hub kola, co za mě bude lepší než Coca-Cola normální. Jo? Myslíš? Už to teďka vyhrává. Tím designem. Co? Hvězdička vyhrává, jo? Jo. Hvězdička Tak to otevři. Já? Jo, Já jsem v tom... Já to sice umím otevírat, ale otevři si to. Je to. Prostě kola. Voní to jako kola. Voní to jako kola. Tak si to napít. Je to dobré. To chutná jako kola. To je milion bublinek. Chutná to jako kola. 5. Kolik to dáváš normálně Coca-Cola? Normální Coca-Cola? Mně Coca-Cola moc nechutná. Já normální Mně Coca-Cola... taky ne. Já Coca-Cola dávám 6, ale tady tomu dávám 5, protože tady je ještě víc bublinek. Ale chutná to jinak stejně jako. Je to stejně, akorát je tam víc bublinek prostě. Já bych dopil ty všechny, já bych dopil všechny ty pití a pak bych šel na ty bramburky. A pak mám ještě překvapení. Že jo? Jasný. Okay. Takže začneme. Teďka ochutnáme, Nech mě dopít. Bayern Mnichov Prime. Tam se pobliješ potom s tím Primem ještě. Ale má to hezký design, koukejte. Mně se to třeba líbí, já jsem třeba docela fanoušek. Bayernu, no. Já vůbec. Já úplně. Mně se líbí Já ty jsem dresy. barcelonský fanoušek. Barcelonský. Bayern nás trošku některý chodí. 8-1. Tak já už otevírám, jo. Ale porazili jsme 4, to je dobře. Ty vole, to má ani ty víčka tady ty debilní, které nejdou sundat. Dobře. To voní jak... Nevoní to jak ostatní Primy, tady ten možná bude lepší. Slyšeli jsme od kamaráda, že to bude prej dobrá. Takže ochutnáváš. Čuchni si. Jakože nesmrdí to, je to voní to docela. Cítím tam jahodu. Čuchněte si lidi. Cítím tam jahodu lidi. Jo, ok, tak zkouším. Tohle není tak strašné. Kolik tomu dáváš? Tak je 5. Jako není to nejlepší. To má dobrý zvuk. Je to, Ale i
ten jiný materiál, podle mě má ta flaška jiný materiál. Je to asi to i lepší než příjemný. ostatní Prime. Tady ten je mezi Já ani těma- moc lidi nechutná Prime. Je taky ne, ale tady ten je fakt dobrý. Tomu dám 5. Není špatné jako. Ale třeba tady tohle pitíčko prostě bylo lepší. Tam na začátku cítíš jahodovou psíchu. No, a pak je to A takové na konci suché. je to prostě, tam cítíš jenom kofein. Takže lidi, jestli Nepijte si to. myslíte, Nepijte to. že v Primu není kofein, Je v tom kofein. běžte do prdele. Je tam kofein, je tam tuna cukru. A my si to... My už to radši zahodíme, nebo... Jako chuť teda... Ještě dostaneme cukrovku. Dej mi to. Takhle se s tím jedná. Kdo pro to teďka půjde? Kde to je vůbec? Stříhnám si. Na 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vyhrál jsem bych to. Běž, pejsku. Tam v trávě. Tak. Takže už to hází zpátky, pozor na něho. Ale ta flaška je fakt hezká. Akorát, kdybyste věděli, co se s ní stane v průběhu videa, už nebude tak hezká. To nos, lidi, Ok. nechutná mi to, dávám tomu. Zatím nejlepší Prime 5. 5,5. Já Ok. 5. Okay. Takže Jak do té Ne. doby mi nejvíce chutnal modrý Prime. jenom 5 dávám, jenom 5. A teďka tady máme tady ty fripsy. Stripsy. Fripsy. Do čego? Hot dog. Krapsičky. Hotdogové, jo? Potom pití by to chtělo. Jo, takže A hlavně nepijte Prime, když jste děti. Jo. Jako- Říkali ti zpraví, že? Když jsme taky děti. Já jsem v kofein v sobě neměl už 2 roky, nebo rok a půl. Takže já můžu. Je to, proč to nepíte? Je to hnusné. Je to hnus lidí. A nepijte to. Oni sportovci. Jako já. Hlavně sportovci. Je to dobré. Akorát Dobré. chutná to jak pizzové a ne jako hotdogové. Jo, a to jinak, když tam bylo chili trochu, tak je to úplně nejlepší. Tak tomu dám třeba 9 z 10. To si necháme na později, ne? Tak. Takže tohle, To lidi chutná. tomuhle dávám 8 z 10, je to dobré. Já 7,5. Já 8. A teďka? A tady jste vy taky. Jo, dejte si. Dejte si. Tak. A teďka tady máme překvapení. Máme tady Jaké to je? petardy. Aha, co si nechceš dělat? Odpalíme ten Prime. Ať lidi ví, že toto se nepije. Jo, Prime se nepije, takže ho odpálíme. A dejte prosím like, svítí vám slunko, nevím, co tady dělám, absolutně on mě unesl ze školy. Jo, I když je Sice- dneska sobota. dneska je sobota. Já jsem měl douško za trest. Já jsem byl tak Jasný, šikovný, že jasný, jsem jasný. měl douško. OK. Ale mě tam Takže- unesl. Co mám dělat? Jako? Jdeme odpalovat petardy. Co mám s tím dělat? Já nevím, jestli chci vůbec. Ano, dělej už. Takže, A dáme to i do té vody. ne. Jenom tu, Já bych si ty fripsy dal znovu, kámo. to si necháme na později. Ček jo. Takže ten Prime odpálíme. Otevři ho. Pomocníku. Máme i zapalovač. Koukejte, ale co máme. nemějte u sebe zapalovače, lidi. My nekouříme, nebojte. Ne, nemáme cíga. Máme jenom Máme- autíčkové zapalovače máme. Máme jenom na to, aby to jsme mohli zapalit. A tak jako jsou Vánoce, Silvestr. A jo, počkej, odpalujeme to pod dohledem, jo? Dohledem rodičů. Jo. Že neodpalujeme to jen tak prostě jak dementi. Možná teďka odpalujeme jak dementi a pak to zavřeš, jo? Jestli to stříhnu, kámo. To nestihneš asi. Počkej, no. Já to dám radši na zem. To Dáme to dál. Počkejte lidi, jo? Hej, oprav to. Oni to neuvidí. Však. Počkej. Zkus to nějak. Já si vás vezmu do ruky, lidi. Já si vás vezmu do ruky, lidi. Dáme to sem. Bože, já se bojím, že ono to tam poletí. Poletí. Takže semka. Podrž to. Podržíme lidi, podržíme. Vidíš? Pojď. Kdo to No. vidí? To nefaká. To nefaká? To nefaká. To nefaká lidi. To nefaká. To nefaká. To nefaká. Koukejte, to nefaká. To nefaká lidi. Nefaká. No to nám došel.
Nedošel. Ale koukejte na ten design. Mega. Wow. Ukáž? Fakato. Pojď. Fouká, vole. Co je? It's a prank. Já to dám. Máš to? Nemám to na videu, bohužel. To je na hovno. Ale lidi vypadají, dívejte, jak Takhle to vypadá. skončilo. Nepijte Prime, lidi, je to prostě hnusná močka. To hnus lidi. Vždycky, když máte Prime, tak to odpalte. Jo. Jako my. Dívejte, jak pak z toho dopadne to. Ano. Smrdí to tady jako kdyby... To je? No Prime, vole. Aha, v tom byla ta petarda. A smrdí to tady lidi. Jak kdyby si Dominik prdl. Se fakt koukej, vole. Jako kdyby můj spolužák si prdnul. Jo. Jako náš Michal. Má přezdívku Pícha, prosím tě. Píchal. A neříkej mu Michalu. Píchal. To je dobrý. Okay. Takže tohle by bylo asi všechno k tomuhle videu. A my jdeme dopapat ty věci, jo. A hlavně nepijte ty Prime, je to prostě hnusná močka. Je to drahý za prvé. A pak je prostě je v tom kofein a tu na Tak se cukru. chováte jako kokotí. Jako my, takže čau. A lidi ani nepijte Coca-Colu. Pijte vodu. Ne, jako Pijte vodu. Dejte si klidně jednou za měsíc jako třeba Coca-Colu, ale pijte vodu. čau.